Ahoj, chtěla bych se vrátit ke kurzu hypnoporodu, který jsem koukala včera sama a dneska dopoledne s Tomem. Já jsem ještě teďka uklízela, vařila, aby si tak nějak urovnala i ty myšlenky a věděla, co vám chci říct, tak nějak, co chci sdělit a jdeme teda na to. Tak, jako první věc, pokud jste naladěni na stejnou vlnu jako já, to znamená, že ten porod nenecháváte jen tak volně plynout, ale intenzivně se o to zajímáte, zajímáte se, co se děje s vaším tělem, co se děje s miminkem vevnitř a prostě na ten porod jako takový se připravujete a nenecháváte to jen třeba na té nemocnici personálu, tak si myslím, že nějaký kurz je určitě vhodné absolvovat. Já jsem za kurz hypnoporodu, protože tam bylo řečený hodně technik ohledně dýchání, afirmací, vizualizací. Pokud já asi to tady úplně nebudu vysvětlovat dopodrobna, na to se mrkněte na internet, ale já jsem si ty informace hledala už tak intenzivně od půlky porodu, ale bylo to všechno takový střípkovitý, takže něco jsem našla tam na těch stránkách, něco tamhle v té knížce a tak. A myslím si, že ten kurz jako takový shrnul vlastně úplně všechno v jednom. Takže pokud chcete i ušetřit vlastně čas, tak takhle krásně za jeden den, když si to natáhnete, je to lepší určitě dát si navíc dní, ať to člověk tak nějak stihne vstřebat, vždycky si to můžete i zopakovat, tak je fajn si koupit takhle ten kurz. Určitě můžu doporučit Porod je krásný, protože se mi moc líbilo, že tam byla ukázaná, co jsem třeba nikdy se nějak nezajímala o to, jak to miminko prochází těma cestama. Moc se mi líbila i kategorie sekce a díl o asertivitě a o porodním přání, kde jsou vlastně řečeny i vaše práva, jaký máte u porodu a i třeba to, že i během těhotenství žádný vyšetření není povinný, to je čistě na vás, nemusíte mít XX vnitřních vyšetření nebo i ultrazvuku, takže to je úplně na vás. Potom za mě tam určitě musí být nějaká ta důvěra k tomu lékaři, ale oni hodně řeší už tu patologii, takže ideálně prostě nechat to přirozeně plynout a porod chce prostě čas a neurychlovat to. Tak uvidíme, jak to bude u nás. Takže za sebe určitě můžu doporučit, taky se mi líbilo, že tam bylo miminko v některých dílech a bylo to takový pěkný, přirozený. Nebylo to vůbec nějakým způsobem nucený ty videa. Já už jsem viděla jeden takhle videokurs, ten vám zase příště můžu zhodnotit. Čím až potom vám řeknu nějakou i zpětnou vazbu. Už jsem včera byla trošičku nervózní, protože tam byly nějaký příznaky, tak uvidíme, kdy malá půjde na svět.